Řidiči cestující z Chlumčan do Citolip si na pohodlný přejezd budou muset ještě počkat. V současné chvíli je silnice 3. třídy číslo 22941 uzavřena z důvodu stavby mostu. Zároveň platí omezení i pro cestující z Loun do Prahy, kde je momentálně uzavřený sjezd na Prahu. Městský úřad vydával rozhodnutí pouze povolení uzavírky silnice číslo 3/229/41. A to mezi obcemi Chlumčany a Citoliby z důvodu výstavby dálničního mostu na budoucí D7. Co se týče hromadné dopravy, tak ta je samozřejmě ovlivněna tou danou uzavírkou, kdy je vedena náhradní trasa po jiných silnicích, ať už druhé nebo třetí třídy, či místních komunikacích. Spoje číslo 129 a 139 linky veřejné autobusové dopravy budou vedeny po objízdné trase silnice 1/7 a 2/223. Samotné práce na silnici D7 zde probíhají od 4. července 2022. U Chlumčan stavíme 4,5 km dlouhý úsek dálnice D7, a to s předpokládanou cenou 1,7 miliardy korun. Zhotovitelem je tady Metrostav Infrastructure. Zprovoznění stavby v částečném profilu plánujeme koncem tohoto roku. Kolem stavby je veden obousměrný provoz po silnici 1. třídy číslo 7. Aktuálně probíhá výstavba mimoúrovňové křižovatky Louny Východ, kde je pro řidiče jedoucích z Loun uzavřen bohužel dočasně výjezd na Prahu. Proto zde platí objízdná trasa po silnici 1. třídy na Louny Západ, kde se potom řidiči otočí do směru na Prahu. Most přes silnici 3. třídy do Citolip je součástí výstavby dálničního úseku, proto uzavírku komunikace, kterou tento most překlenuje, plánujeme nejpozději do konce tohoto roku. Podle harmonogramu by další 6,5 km dlouhý úsek u Loun měl být uveden do provozu v září tohoto roku. Součástí stavby je i zmíněný sjezd na Prahu. V přípravě je také přes 12 km dlouhý úsek dálnice D6, a to mezi Petrohradem a Lubencem. K němuž nyní probíhá výběrové řízení na zhotovitele. Zahájení stavby plánujeme koncem tohoto roku. Následné dobudování nových částí dálnic by mělo rozhodně přinést urychlení provozu, ale také odklonit nadbytečnou nákladní dopravu z okolních obcí a měst.